Pit labička. To si můžete. Do týmto vypadá na problémy technického rázu. Tíška Bouková. Tady mají napsáno Eva a Vašek. Tak co chceš? Máš Evu a Vaška? Tak na tohle se pak bude mluvit poručně. To znamená, že musíme všechno znamenat. Myslím, že tady těch 40 týmů, co tady je, že nebudu nervózní. Tak připravo se nám Buková, domácí, takže rozhodčí, všichni rozhodčí se připraví, protože běží domácí tým. Že to bylo u lidí. Kurva, říkám rozhodčí, ale takhle v okazě to nemůžeme dělat, ty malé. Buková. To není lidí. Musíte to dělat tak, aby to nebylo takhle viditelný. Vlastně nejkrásnější star dneska. O to se asi vysamerali, ty vole. To je voda v hajzlu. Čas žádnej. Bukovou tu se ještě někdy pustíme. Jo, takhle. Teď máš nabito. To se mi rybě bude nikdo. Takže jsou pěkné žary.
že tobě vypadly náboje. Dostal to nemožný. Vždyť dostal to, že by tenhle člověk byl třeba policaj. Kdyby to vypadalo. Ježíši Kriste, je to možný, že tam uková to šlo? Já jsem si říkal, že to co děláš, Honzo? No to teď. Tady se někdo dostal na vedení. Právě. A myslím, že na čase vůbec nezáleží. Prostě to... Tak vypadá to bude připraveno. Sobě kvůli ženy. Časový řeči připravení. Připravení. Teďku. Měl preferek červený. Já si myslím, že je to špatně, že je červený preferek. Rozhodčí, mávají těma správnýma praporama. Asi jo? Svítí to? Voda došla, asi je všechno v pořádku. Vymyslete zase nějaký čas. Dobře, v každém případě pomalu budeme vyhlašovat, takže poprosím všechny, aby se nějakým způsobem přiblížili. Dostanej cenu útěchy za to, že neumíš trefit díru. Ty trefil jednou, to stará, ty trefil jednou. Nám přijíždí diváci na kolech, dvě divačky nám přijeli na kolech. Tak se přibližte všichni, jestli tam je ještě někdo vzadu. Možná, že bude první hromadný focení. Focení hromadný, ne hromadný tady. Focení. Tak to známe, za 9 měsíců. Kdopad to bude? Na pěkném pátém místě kategorie muži se umístí domácí. Ano,
gratulujeme, Vykován. Víte si, jak jsem my. Já nevím, nějaký to dál jste. Já teď mám diplom. Gratulujeme. Přesklo si vem, aby si si křáknul. Čtvrtý místo. Sobě kvůli, muži, čtvrtý. Gratulace. Hlavně to skvěle, jasně. Tak, a teď už máme poháry, to bylo rychlý. Třetí místo. Volkov! Gratulujeme. Vidíš, že tě chcem? Přesně, ne, aby to hustil. Elektronika je tam, dobrá elektronika. Tak, druhé místo v kategorii muži. Je to mohlo jít, vole. Srbice! V kategorii žen se dnes umístil tým ze Srbic. Gratulujeme. Ještě ten máte pivo. To jsou jontový napoje. Gratulujeme ještě. Tak a máme tady vítěze. První místo. Honza! Kde máš ještě tašku? Jo, ty máš jiný ještě! Na to, že ty si nalož, no. Je tady na motorce! To je kožené? Jsi jde do auta. Vypadajte se společně to. A prodařka, který větší, který krásnější, nebo jak to tady bylo. A tady se paní musí. Paní musí se půjčit, ty volám tomu. To je bordel.
vidíme, jak jsem se zvedl. Přesně. Tak. Ty to tady dá, dej tomu předsedovi nebo starostovi. No já. Děkujeme pořadatelům, rozhodčím, obsluze a tak. No a Luďkovi samozřejmě. To je nejdůležitější. Dělej pojď, máš kameru. Tak vám ještě o tom Luďkovi tak řek. To jste měli říct, že se tam chcete nechat natočit. Jste se tam chcete natočit.